člověk si ujišťuje asi, že by fakt spíše do naháče než nějakou kapotu, ty vole, aby nebyl. To jo, no. Tak my na výletě s bráchou na Harley. Musím to potom vymačnout nějak. Ne, už to se nahrává. Tak to načutni. Pak mi to můžeš poslat e-mailem. Potom nějaký ty videa. Jak říkáš, že se to startuje? No to nevím, to teďka máš zaplý světlo, máš tam neutrál. Jo. Máš tam nějaký ten Spojku? starter nějaký. Tak ať ti to nespadne, jo. No, dobrý. Tak a co ten mobil? Tak počkej, tak si to vypni a ten mobil si vem.